Ahoj světe, sledujete nový video a dneska se podíváme na téma logování, konkrétně na HTTP logování a jeho ho použít v .NET 6. Když jste si chtěli něco zalogovat v .NET 5 a starších verzích, tak jste si na to museli napsat middleware, jako jsem to dělal já. A to není úplně jednoduché, dá to nějakou práci. Microsoft nicméně pro .NET 6, kterou teď aktuálně školím, připravil docela zajímavou funkcionalitu, která se dá velmi snadno zapojit. Proto si myslím, že tohle video bude hodně krátké a hodně užitečné. A ta funkcionalita vám umožní vzít request a zalogovat nějaké jeho části, potéž vzít response a zalogovat nějaké jeho části. Je to označený jako HTTP logging, Potřebujete k tomu dotnet 6. a já bez nějakých složitostí tady od té dokumentace přejdu do kódu a všechno krok za krokem ukážu. Já jsem tu založil úplně jednoduchou aplikaci, je to Restové API. To Restové API tady má pouze jediný Weather Forecast Controller, což asi znáte z té ukázkové aplikace. A udělal jsem tady jedinou změnu, že jsem tady přidal API Key. No, takže mám tady nějaký API klíč, který a který je možný eventuálně předat do, to, do té metody. Ale nic s ním neděláme. Je to tady opravdu jenom pro ukázky demo. No a standardně, pokud tuhle tu aplikaci spustíme, tak ona bude teda samozřejmě fungovat tak, jak bychom očekávali. Takže můžeme si to zkusit. Mám tu připravený postman, už jsem si to tady proklikával. Jo, a vrátí mi to dvoustovku nějaká data. Toto pro hlavičky na výstupu, tady je hlavička API, kterou tam posílám. No a pokud si tohle budu chtít teď začít logovat, tak stačí k tomu použít jmený prostor Microsoft ASP.NET Core HTTP Logging. Ten Jakoby balíček, ono je to ve skutečnosti DLK, je prostě součástí toho frameworku, takže není potřeba ani nic složitě přidávat. Je nutný zapojit middleware tam, kde se má provést to logování. Takže řekněme, po tom, co provedu HTTPS redirection, tak si sem rovnou přidám use HTTP logging. No, jediný řádek, není tam potřeba nic dalšího. A nicméně k tomu potřeba přidat konfiguraci, to je v té sekci Builder Services. At a HTTP to logging. No a tady už konfigurace nutná je. A pro nás de facto takový důležitý pole, kdybychom si to rozdělili tak, logging fields jsou euh, vlastně, jak to říct, jako artefakty nebo něco takového, co se má vlastně vůbec logovat. Je tady několik flagů, těch flagů je docela dost. Takže můžete si vybrat, jestli chcete logovat všechno, jenom request response nebo jenom request body, request headers. Tím, že to jsou flagy, tak tam můžete nastavit víc možností, to, co vám bude, to, co vám bude vyhovovat. Já teď nastavím all, aby jsme tam zalogovali úplně všechno. A kdybych to teď spustil ve stejné podobě, a pošlu tam request, tak zjistíte, že v logu nic není, jo, v té konzoli nic není. A je to proto, že se to nachází v jménem prostoru Microsoft ASP.NET Core, a proto uh, se vám tady uplatní pravidlo warning, které je defaultní v aplikacích, takže pokud založíte novou aplikaci, budete si to zkoušet, nebo jste s tímhle nepracovali, tak je dost možné, že tady máte nějaký uh, výchozí level logování, tak to potřebujeme snížit na úroveň information, protože všechno, co se loguje, tím to do úrovně information. Tak a teď už vidíte, že opravdu uh, tam toho je víc. Když bychom šli po pořadě, tak tady mám info, je tady HTTP LOGGING middleware a tohle je ten request, schéma HTTP so a vidíte tady dokonce i HTTP hlavičky. Můžete si všimnout, že ta hlavička API key má nastaveno redacted, to znamená, že automaticky uh, to před náma ten klíč skrývá. Ono z toho, co jsem se tak díval, tak to vypadá, že ty standardní HTTP hlavičky tam jsou normálně vidět a cokoliv nestandardního je zkrátka oříznuto, aby se to nikdy nelogovalo. Jsou to zkrátka nějaké údaje, které by asi neměly v těch logách úplně úplně ležet. No a pak tady máme response body a tohle je de facto ten JSON, který se vrátí. Takže potřeba s tím zacházet hodně opatrně, aby ty logy zbytečně nenarostly. A nicméně, co s tím API klíčem? A to, co jsem chtěl tady ukázat, a uh, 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 co jsem chtěl ukázat? je V Pousmeru mám API key a ten tam posílám a chtěl bych ho vidět například. Tak v takovém případě se dá nastavit uh, request headers, protože je to hlavička requestů add a tady můžu přidat API key. Teď už to musím spustit znovu celou aplikaci a když tam pošlu požadavek znovu, tak už bychom tady měli vidět ten request včetně zalogovaného API klíče. Asi to není úplně nejčistší řešení. A za mě dává asi smysl to udělat tak, že v tom nastavení bych použil clear, čímž odstraníte úplně všechny request lavičky. Stejně tak, pokud máte response lavičky, tak to můžete vyklírovat. A pak bych tady normálně explicitně vyjmenoval všechno, co chcete logovat. To ostatní zkrátka bude zahozeno. Takže kdybych to teď udělal tímhle způsobem, tak dle očekávání všechny toto hlavičky, ať už na requestu nebo na responzu, by měly být odstraněny. Takže. Jo, tady vidíte opravdu, že všechny ty standardní hlavičky už jsou skryté. Ale je tam pořád napsáno to Redactive, je to tam proto, abyste viděli, že tam ta hlavička přišla, akorát nevidíte tu hodnotu, protože nechcete třeba, aby se to v těch, v těch logách válelo. Tak, když se ještě podíváme do těch nastavení, tak je tady ještě jedna důležitá věc a to je request body a response body limit. Pokud byste chtěli třeba logovat nějaké JSON struktury, tak víte zhruba nějakou přibližnou velikost těch JSON struktur a tímhle jste schopni třeba logovat nějaké jednodušší JSON struktury, ale nelogovat zbytečně nějaké příchozí třeba větší soubory nebo, nebo cokoliv většího. Čili je to jedna z dalších věcí, co se dají do toho logování zapojit. Jak vidíte, celá ta funkcionalita je hodně přímočerá a jednoduchá, není to žádná věda, stačí zapojit middleware, a nastavit si ho podle potřeby a bez nějakého programování middlewareu máte hotový skvělý logování. Doufám, že se vám to bude hodit a budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj!